Je tady další díl Dáš to Evropy 2. Právě teď jsme u jezera Lhota, nedaleko Prahy. A naším úkolem bude tentokrát naučit se jezdit na tomhle českém vynálezu, na jetsurfu. Naučí nás to Stella, která je jednou z nejlepších jezdkyň na jetsurfu u nás v České republice, a bude to těžký úkol. No nic, tak jdem do neoprenu a jdem jezdit. Na to! Nechci ti nic říkat, ale máš to naopak. Ten zip má být vzadu. Jo? No ty se otoč. No to je předek, no. Natáčej to, netoč mě! Takže tohle je jetsurf. Celokarbonové prkno s dvojtaktovým motorem, spalovacím. To je něco jako Trabant nebo Warburg. Jo, přesně. Známe. Jede to na benzín, míchá se to s olejem 50:1 a jetsurf je vlastně český vynález, původem z Brna, vynalezl ho Martin Šula. Paráda. Tak za to můžete vy, Brňáci. Umíme. A je to vlastně jeden z mála sportů, který vlastně je původem z Česka. Každopádně dneska už je to celosvětový sport. A jezdí se mistrovství v Asii, Americe. Vlastně já jsem slyšel, že na tom jezdí Justin Bieber, přesně. Justin Timberlake, Schwarzenegger. Je to pravda? Je to pravda. Dále Lewis Hamilton, Charles Leclerc. A nebo třeba Valentino Rossi. No tak to je v pořádku, teď, že jste si pozvali na... A teď my dva. Je to poměrně jednoduché, v praxi je to těžší. Takže zadní nohu dáte sem, ano. Přední dáte sem, chytnete se za madla. Tohle je ručka, tou vlastně ovládáte plyn. Ale teď to nic nedělá, protože na ruce mám náramek, na kterém je magnet. A ten musím vložit a máme 5 sekund na to nastartovat. Ano. Jinak to prkne jakoby chcípne a musíš to zopakovat a zase jen. Super, no, zní to jednoduše, to zvládnem, ne? Zní to jednoduše. No tak já jsem se těšil, že se na jetsurfu projedu po Ondrovo první jízdě. To nevypadá. Strašně je mi to líto. Už tady půl hodiny tady mechanici Formule 1. Je to kolega, kamarád, takže mu držím palce a věřím, že to nějakým způsobem zvládne, že to nebudeme muset znova rozebírat. Není to jednoduchý, je to zábava teda, je to skvělý, ale držím ti palce, kámo. Nejprve ležíš, pak klečíš a pak tam musíš dostat tu pravou nohu, to je nejtěžší. Ty naše ploutve. No právě, tak pojď, kámo. To je talent! Tak jo, druhý level. Pravou rukou i levou se chytnu vepředu. Ale první si musím zastrčit nohu. Nastavím si ji právě tak, tím, že vy ji tam nemůžete dát, protože máte velké nohy. Jo. Tak si tam prostě zastrčím. Teďko magnet. Chytnu se, zamadla a jedu. Kráso, že jsem stál třeba 2 vteřiny. A když trváte na slow-mo, tak z toho uděláte třeba 10 minut, ne? Klobouk dolů, kamaráde, klobouk dolů. Bylo to super. Přes to je tvý. No. Jež. Děkuju. To jezdíš jak s ponorkou. Zní to jednoduše, to zvládneme. Máme to za sebou, on se člověk vozí, ale ve finále se zadecháte a je to makačka. Není to jednoduchý sport, ale je to zábavný sport a my chceme vědět,
kdo byl podle profíka, podle Stely lepší. Jako, když je nějaký fight, zvedni ruku vítězi. Já nakonec musím zhodnotit, i když ze začátku to nevypadalo moc nadějně a postavení, takže jste zvítězili oba. Šalamounský, tak gratuluju, kámo. Super. Děkujeme, Steli. Já děkuji. A děkujeme moc. Děkujeme. Jenom chceme připomenout, že v sobotu a v neděli se tady na jezeře Lhota koná mistrovství Evropy v jetsurfu. Ty tady budeš? Já tady budu taky. Bude tady spousta zajímavých jezdců, tak se přijďte podívat. My tu budeme mít exhibici v kategorii jak utopit doktora Mráčka. Evropa 2.